kamera, na místa. Kluci, s kým sklem pryč, pojďte do stranou, tady. Jasně, jasně, šéfe, jdeme. Tak, kamera. Into the balance, pokřítám na třetí. A action. Into the Badlands, na AMC, premiér na druhé série od 23. Stop, stop. Hele, máme, tak už to je 30. pokus, já už fakt jako... Hele, pojďte, kluci, někdo tady od voce, pojďte sem. Ali, co? No. Zkusit zakřičet na ně. Zkusit zařvat na ně. Zařvat si to sám. Into the Badlands! Into the Badlands! Si šoldák zařvat. Into the Badlands! Zbýt. Šoldák zařvat si. Až to v sobě. Jo? Tak jo, pojďte na místa. Na místa. Kamera kouř, zakouříme ještě. Máš ještě tý kouř? Jo. Takže kamera. A akce! No, into the Badlands! Stop! Ale to bylo energický! Hele, bylo, ale... Hele, nebylo, uděláme to takový, jdeš nahoru. Vylez si nahoru. Proč bych chodil musím, nahoru? Nemusím, hele, je to po 40. a nefunguje to. Fakt to, 40krát jsme to zkusili všeli, jak musíme změnit plat. Vylez si nahoru, vylez si na tým statým pocem. Pojďte jako si s těma kamerama, ty tady zůstaneš, vylez ještě vejš. Ty jako co mám, ale ze zora vyskočíš a řekneš... Já nemůžu skákat, ty to je peš, já nejsem kaskade. Tu samou repliku řekneš, skočíš ze zora. Tak, pojďme a kamera, akce. Já to fakt dělat nemůžu, já si nezlomím nohy kvůli blbýmu natáčení, fakt ne, sorry. Víš co, pojď dolů. Sorry. Ty vole, zavolejte někoho.